vedle sebe z Vancouveru zlatou Martinu Sáblíkovou. Dobrý den. Dobrý den. Martino, prosím vás, mohla byste mi říct nějaký základy, co s tím a jak s tím, to, co mám na sobě? Tak já myslím, že v první řadě jste začal dobře, protože dokážete stát, tak prostě chceš je taková jakoby úspěšná první fáze. Potom samozřejmě se musíte trochu pokrčit, nabrat rychlo, správně mávat rukama, ale to je to docela složitý, ale zase na druhou stranu to je jednoduchý. Dobře, tak začneme s první lekcí prakticky. Já se zbavím této kamery teď, švic. Co já jsem teda odpozoroval od vás z televize, tak vy máte tu ruku nějak takhle, že jo? A tu druhou hrozně nějak máváte, ale že? Jenom v otáčce, no. Jenom v otáčce? Jenom v otáčce. Ne? A v rovince mám obě dvě ruce s sebou. Ano, protože jezdím do šitratě a ono to je lepší, když se jezdí s dvouma rukama na zádech. Takhle bych asi začal, že jo, a vy děláte hrozně ty oblouky, že jo, tak můžu to zkusit teda. Můžete to zkusit. A hned tady bych měl udělat asi zatáčku, že jo. A obě ruce mám za zádama. Teď. Tak když začínáte, tak můžete mít obě ruce vepředu. Jo, tak pozor, uhněte. Tak, tak. A teď zatáčím, jako jo. No, vypadám trošku jako idiot, ale já se možná učím rychle, tak teď zkusím tu rovinku, jo, ještě. Možná byste mohl trochu jinak mávat, trochu rukama, takhle do strany. Jo, oboma když, rukama, když jdete, můžu nebo tak nemám. Vlastně, když se odrazíte touhle nohou, tak jde ruka takhle. Aha. Takže já, když se odrážím takhle, jdu za váma. Jo, přesně tak. A zase na druhou stranu. Ale jenom rukama, ne celým tělem. A naopak asi. Jo. A dobrý, už vám to dolí. Martinko, moc krát děkuju. Já vás musím zklamat, ale já to asi radši vzdám. Já myslím, že když to budete trénovat, tak se vám to povede. Děkuju, já budu jezdit na kole, jako vy. Dobře, dobře. Tak moc krát děkuju, mějte se hezky a hodně úspěchu. Díky moc. Se na skálu, co je od něj vyťatá, spadnete do...